myslím, že v dnešní době obecně se taková věc v podstatě nedá odmítnout a vůbec v rámci toho, co vlastně Jan Kraus znamená v současný český talk show, tak si myslím, že se člověk nebo našinec může tak jako příjemně zasportovat ještě navíc u toho mentálně. Ale tak jako většinou se to týká muziky a případně nějakých šídel a ještě možná, protože je to chlapík nenechavá, tak se tak možná ještě zeptá na politiku, ale jako v zásadě tu představu nemám, ale tohle považuji za nejpravděpodobnější. Vlastně dobře, jako vzhledem k tomu, že jsme... Ne, to se vlastně nedá říct, to by se musel vystřihnout. V podstatě jsem ještě netakle, já jsem toho dneska měl tolik, že jsem ještě nestačil být nervózní, takhle to je. To přijde všechno ještě, trémismus.